tyhle dva už jsou skoro hotový. Tady bych mohla dodělat nějaký detaily, ještě uvidím. To míchání mě baví absolutně nejvíce všeho. Je to pro mě radost, když se ty barvy mezi sebou míchají. Čáry mě taky mega baví, to vždycky dodá úplně jiný rozměr celému dílu, když strhneš tu izolepu a zůstane tam jenom ta výrazná bílá barva.